V letošním roce na Design Bloku jsme představili hlavně spolupráci se studenty a tady v Hotelu Evropa máme dlouhodobou spolupráci s firmou Boma, která je významný hráč na světovém trhu se sklem, s dekoračním sklem, s doplňky, pracuje i pro automobilový průmysl. Na letošní Design Blok jsme si připravili kolekci dřevěných hraček, která je založena na poctivém řemesle a návratu k poctivým materiálům, v tomto případě dřevu. Jedná se o tři produkty zastupující ty přírodní elementy. Jsme rádi, že se tato kolekce líbí nejen návštěvníkům, ale i kritice, protože dneska jsme za to dostali hlavní cenu. Letos se neúčastním Design Bloku se svojí módní značkou, ale s projektem Stojím si za ním, který jsem vytvořila se svými kolegy a je na podporu uměleckých řemesel. Na letošním Design Bloku představujeme vlastně několik prezentací. My jsme architekti, ale během tady toho Design Weeku se vlastně stáváme eventovýma designérama, se dá říct. Máme tady asi 7 expozic pro různý klienty, kteří dělají oblečení, vůně nebo točí pivo, takže to taky plno všeho možného. Nový design škodovek mě oslovil, líbí se mi tím, že jsou teďka dynamický, mají ostřejší hrany a především jsem ráda za to, že ten vůz je celý vyrobený v Česku. Nový vizuální styl škodovky se nám celku líbí, protože je to velká změna, je to směřování více na mladý. Dynamičtější. Křivka v tom má svůj jako názor, ten design je docela jako dynamický a specifický. Všiml jsem si u nových škodovek, že se ostřily hrany, je to vlastně trochu podobnější konceptům ve vývoji a to je sympatický. Já mám rád jednoduché věci, takže portfolio škodovky je pro mě zajímavý, není to ničím okázalý, přetvarovaný, předizajnovaný a je to velmi sympatický. Škoda. Simply clever.